vytváříme místa, kde je snadné začít podnikat nebo rozjet svůj nápad. Hodně nás baví coworking, tak hodně děláme huby. Snažíme se nevymýšlet kolo. Používáme metody, které se používají dneska po celém světě, které vznikly v Silicon Valley. První naše firma vznikla před 10 lety. To byla poradenská firma, která se dneska jmenuje Hub Innovation. Později přibyl pražský hub, potom ostravský a potom brněnský hub. Pak jsme to už museli nějak dát dohromady a vznikla mateřská firma, která se jmenuje Hub Ventures. Snažili jsme se inspirovat ze sítě hubů po celém světě. Tak ten nápad byl prostě skvělý. Mně se na první poslech jako líbil. Kluci jako tým vyhovovali mojí představy o lidech, s kterými bych rád spolupracoval, takže jsme si jako sedli. Když se otevřel Impact Praha, tak to byl vlastně první coworkingový prostor svého druhu v celém Česku. Museli jsme přirozeně začít s tím, že jsme lidem vysvětlovali, proč práce ve sdíleném prostoru je super. A oni nám na to reagovali tak, že říkali, že sem vlastně chodí kvůli tomu, že to baví. My jsme v Hubu našli několik partnerů, se kterými vlastně dlouhodobě spolupracujeme. Druhá věc je, že jsme v Hubu našli dokonce i business. Myslím, že naše silná stránka je v pestrosti. Že nejsme závislí jenom na jedné věci, se kterou to, co děláme, stojí nebo padá. Od toho, že jsme sem přinesli do Česka pořádný coworking, který stále celosvětově roste raketovým tempem a my s ním, tak jsme silní ve ventech, děláme akcelerace, poradenství a přímé investice do projektů, který nás zaujmou. A to dohromady se vzájemně posiluje, tam jsou velké synergie, ale každý sám o sobě životaschopný business model. To, co očekáváme samozřejmě, je, že prostě ty investoři, kteří přijdou, tak budou hodnotit pozitivně ten projekt a ten jeho smysl celý. Takže to samozřejmě očekáváme, že z toho vznikne řada dalších příležitostí, nejenom v té finanční rovině možná.